Takže čau lidi, zdravím vás. Konečně den, kdy vám můžu oznámit úžasnou zprávu. Den, kdy jsem dosáhl úžasných 50 odběratelů. Den, kdy stojím tady v tom horkovzdušném balónu a vznáším se nad městem, které jsem postavil nedávno. Já vám děkuju za vaši podporu mě a moji tvorbu. Je to úplně nečekané, já jsem měl sotva 3 videa a natáčím 2 týdny. Play Studio natáčí už několik měsíců. Má sotva 20 odběratelů. Teď je to 50, příští měsíc to bude 100, další 1000 a bude se to, doufám, zvětšovat a zvětšovat. Tohle je speciál za 50 odběratelů. Mám na to bohužel jen 2 minuty. Rychle vám ještě provedu moje město. Tak jak jsem říkal, tohle je horkovzdušný balón, který jsem postavil, a tohle je město bohů. A město, které jsem postavil za vaši podporu mě. Je to dlouhé a velké město, protože já vám věřím, že určitě mi budou odběry přibývat a přibývat. Tohle byl speciál za 50 odběratelů. Já vám děkuji za vaši podporu, loučím se s váma a čau.